Město, ve kterém především mluví nízko zavěšené kolty. Střelba, smrt, násilí a vraždy. Někdo bojuje pro peníze, jiný bojuje pro slávu. Výsledek se od sebe nijak neliší. Objeví-li se zde cizinec, vždy musí být velmi opatrný na vlastní život. Je-li tím cizincem žena, nemá to v žádném případě jednodušší. Sign me up. Sure must want to die young, miss. She can play their game. Ovšem tato žena se o sebe umí postarat. Je totiž rychlejší než smrt. Sure. I don't think you have. And there is one thing left for her to do. Why are you really here? You're no gunfighter. Some people deserve to die. Bestrn s hvězdným obsazením. Sharon Stoneová. Pretty. You're not. Gene Hackman. I love the sensation. Leonardo DiCaprio. In a film. Film režiséra Sama Raimiho. The quick and the dead. In this town, you're either one or the other. Rychlejší než smrt, uvádí Bonton Home Video.